Nazdar lidi, tady Nakaš a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky 2.0. Čau čau. Tak jo, dneska nás čeká spoustu věcí. Minule jsme si vylepšili našeho Simota a přidali k němu takové skromné vrtátko. No a těch vylepšení nás tam čeká ještě spoustu. Každopádně jsem vám slíbil, že se dneska hnedka na začátku pustíme tady takhle do průzkumu vraků, které se nachází pod naším ostrovem, pod našima okny, dalo by se říct. Já jsem tady doslova kousíček, tady někde to bylo, našel úložiště toho olova, takže jsem tady něco málo natěžil. Sice nám tady teďko nezbývá moc místa, ale to nevadí, my si když tak to, ty věci skočíme uložit. A tamhle kousek je ještě potom jedno naleziště, takže toho olova už budeme mít opravdu, ale opravdu spoustu. Co je ale teďko důležitý, jožmarja, je nazbírat tady nějaký tyhle si fragmenty s tím spojený titan, takže aby jsme měli spoustu věcí i takových. No a tady tepelné čerpadlo. OK, to nevím, jestli poblíž někde budeme mít možnost využít, ale to se taktéž může hodit. Tak, pojďme ještě nějaký tady titánia. No, máme ještě jedno místo v inventáři, tak nebudu to zase úplně přehánět, ale torpedová paže pro prón. Ta nevím teda, jestli už ji máme nebo nemáme, ale oskenuju tak či tak. Yes, ještě jsme ji neměli. Tepelné čerpadlo a tady nemáme nic. Tady těch fragmentů je opravdu spousta a většinu z nich jsme neměli, takže skvělý. Skvělý, nádherný, úžasný. A tamhle je stůl a tamhle... je průduch. Počkej, tak tam se ještě vypravíme. Co pak je tohleto? A tohleto je... Moonpool, OK. Dobrá. Pojďme se podívat tady takhle sem dolů. Já už jsem si naseknul tady semínko tohle z toho... Jau! No jasně, že tady vokurka po nás střílí. Ale jenom, že to máme, tak. No a tady máme vývod. A tady koukám, zrovna jeden čumík udělal salto mortále. A ten má na sobě jakýsi lék. Na jistou nemoc. Tak, každopádně, pojďme... já ho jistě budu takhle syrovýho, možná jsem ho měl seknout nožem, ale to nevadí. Pojďme teď doprozkoumat tohleto, já za chvilku začnu mít hlad a žízeň, respektive už to mám tak jako trošku teďko, ale a ještě ne nějak excesivně. Čau, rybu. Já bych si možná měl zajít vyházet věci, takže víte co, jdu to udělat a pak se pustíme do průzkumu tohohle z toho kousíčku. Tak jo, přátelé, první ovoce jsme sklidili tady z těch cibulkových stromů, doslova, a můžeme se tady takhle dojít, já už jsem si něco málo před chvíličkou dal, ale krásně nám to tady produkuje, jak jídlo, tak pití, je to nádhera. A tady takhle bydlet u ostrova, má to svoje kouzlo. Tak, vyházel jsem věci z inventáře a pojďme se nalodit zpátky do oslíka. Krásné. Krásné, opravdu krásné. Konečně nám to začíná dávat docela smysl. Tak a vrátíme se ještě tam dolů k tomu vraku. A pojďme tady doprozkoumat tyhle ty fragmenty. Já si teda oskenuju i tohleto, protože titanium se mi poměrně docela dost hodí, protože tady ho není úplně nadbytek, což jsem zjistil. Ale pojďme se taky podívat tady dovnitř, jak jsem slimoval. Tak jenom oskenujeme toto a něco málo titánia. A navíc je super. Tak, pojďme se podívat tudy dovnitř. Tak, máme tady vodu, krásný, nádherný. Tady máme no signal, nebo Langis on, třeba. A co pak je tohleto? Modifikační stanice, dobře, tak to už dávno máme, ale nevadí. No a pojďme se zkusit prořezat tudy, jestli to povede jenom nahoru, tak budu trošku zklamaný. Ale myslím si, že by nemělo a že by tam mohlo být něco zajímavého, takže pojďme se podívat. A pak tam máme ještě určitě kousek dál nějaké to PDAčko nebo databox, nebo co nám to tam svítilo. Respektive to tak vypadalo, takže uvidíme. Tak. Že mi to nespadlo na kebuli. Tak, a co pak máme tady? Nějaký bedničky, výborně. Databox. Zesílený potápěcký oblek. Krásná hra, tohle to taky využijeme. Převelice.
A to bychom si měli udělat. A fragment modifikační stanice jsou další Titánia pro nás, takže velice krásný. Škoda, že tady nemůžeme sebrat nějaký upgradey, ale to nevadí. Zesílený potápěcký oblek beru všema 10 a 2 ploutvema. Tak, dobrá. Co pak je tady? Nabíječka článku ještě ke všemu. Krásná nádhera. Tady dolů potom mohli bychom jít na průzkum, ale víceméně tady jsou potom rubíny, litia, je tady kvorc a tady kousek byl ten modul číslo 19, který už jsme prozkoumávali. Takže ten teďko prozkoumávat úplně nemusíme. Tohle to se oskinovat nedá a pojďme se podívat teda sem. Moonpool, dobře, dobře. A pojďme se podívat sem. Tak databox to je, OK. Terminál u... Chcete mi říct, že jsem od tohohle ostrova plaval přes celou mapu k druhému ostrovu, abych tam našel terminál úpravy plavidel a měl jsem ho celou dobu tady pod tím? Mariano, krásné. No, krásné. Hezky ironické, přátelé. Jinak, zajímalo mě, co je tohleto. Jestli se z toho dá sehnat nějaký ten vzorek korálu, ale bohužel asi ne. To by bylo super, protože se tady nachází i docela dost soli a mohli bychom si z toho udělat tu dezinfikovanou vodu. Takto. Takže tak, ale to nevadí. Tady potom ještě nás čeká nějaký průzkum, blablabla, to tady ještě celý potom prozkoumáme. A tak, ale dneska, aby jsme tady nedělali jenom tak jednotvárné a nudné věci, dalo by se říci, tak pojďme se vrátit zpátky do naší základy a pojďme něco vyvést tam. Tak jo, jako první věc tady uděláme to, že tady uděláme titanový ingot, tak zbyde nám 8 titanů, no to není moc, kdybych tady měl ještě aspoň třeba jeden titánek, ne, tady máme třeba jeden titánek, tak můžeme potom udělat ještě zajímavější věci. Respektive, když už jsme si dneska, nebo respektive v předchozím díle, vylepšili našeho Simota, tak pojďme trošičku pokračovat v jeho vylepšení. My tam máme totiž tu zesílenou strukturu, pokud se nepletu, ale mohli bychom tam přidělat ještě další věc. Napřed si udělám Simotí ruku. Ano, je to tak. Krásná nádhera. No a potom si uděláme ne jeden, ne dva, ale pokud na to vyjdou suroviny, tak rovnou 3 tyhle ty úložní prostory. Protože přeci jenom cokoliv, co budeme sbírat Simotem, se nám bude automaticky ukládat tady do úložiště. No a to znamená, že toho úložiště musíme mít co nejvíce. Tak, pojďme otevřít tady ty vylepšení. A tenhle ten úložný prostor, jo, my ho teďka nepřesuneme, ale pojďme. To nejde do tohohle z toho, OK, dobře, tak pojďme to dát takhle sem. Dobře. Taky ne. Already in the slot 8. Ok. Dobře. No, tak v tom případě zkusíme přesunout tohle a dát to sem. Jo. Třeba tak. Dobrá, a pojďme tam dát tu druhou ruku. Tak, krásná hra. Mrkejte na to, takový krabík. Oslík krabík. Krásné. Krásné, opravdu velkolepé. No a teď to vypadá, jako kdybychom měli jenom 3 upgradey v tom, ale zároveň jich tady máme fakt hodně. Tak, pojďme vyházet věci, co tady jsou v tomhle. A možná zkusím tohle to přesunout sem. No, to je jedno. Nějakým způsobem to tady funguje. Máme 2 ještě volné pozice na ty věci, takže krásný. A ještě nějaký potom upgradey tam přijdou. Když už jsme u těch upgradeů, tak který tam vlastně teď můžeme ještě dát? Můžeme tady dát snížení spotřeby, to bychom mohli, ale ten polyanilin ještě nezískáme. A potom bychom tady mohli buď sonar, a nebo určitě něco, co budu chtít, tak to je obranný systém Simota. Takže na tohle obojí budeme potřebovat ten polyanilin. A na to budeme potřebovat ty houby. A solární dobíjení by se taky hodilo, takže za to potom nejspíš vyměním jedno z těch úložišť. Torpedovací systém uvidíme. Tak, no a pojďme se teďko na chviličku věnovat tady naší základně, protože my jsme ji začali stavět na streamu, ale vlastně jsme narazili na problém ten, že jsme neměli dostatek olova na to, aby jsme dostavili ty plochy a strašně špatně a obtížně se to farmilo a já jsem vlastně na streamu nechtěl utíkat dopředu, abych si právě udělal
tu vrtací paži a tak dále. Prostě a jednoduše s technologií, kterou jsme měli v tu chvíli k dispozici, jsem nebyl schopný tady to úplně dodělat. Každopádně, teď už toho olova mám více a pojďme teda ho využít. Teď ho nemám v inventáři, ale pojďme ho využít a dostavit tady ještě trošičku toho mostu. Tak jo, takhle z dálky to vypadá krásně a padlo to, věřte mi, spousta surovin, ještě jsem byl trošku sbírat, ale už tohleto je dálka, se kterou jsem velice spokojený a někde tady před koncem bychom mohli začít stavět tu naši základnu. Bude to mít tak jako krásně výhled na tu auroru, krásně výhled na ostrov a všechno možné. A tady budeme mít ještě spoustu místa na další věci. Tím řečeno, pojďme třeba rozebrat tenhle ten záhon a umístit ho na jeho budoucí umístění, to jest ostatní a pojďme, tady to byl vnitřní záhon, no a pojďme to začít směrovat nějakým způsobem tady, protože já bych tady chtěl udělat takovou zahrádku a pro každou rostlinu mít buď jeden, anebo ideálně možná i dva vnitřní záhony, který bude ta rostlina oplývat. Tak, no a čistě teoreticky, já teda nevím, kolik semínek tady u sebe máme, ale pojďme zkusit alespoň nějaký rovnou i zasadit. Takže tady máme bulvovník, ale to je bohužel podvodní rostlina. Podvodní záhony potom taky uděláme, uděláme patro vlastně o patro níž a tam to uděláme. Tak, tady máme akorát smeloun, tak já mám ty semínka asi ještě u nás v základně, tam úplně na začátku. Ale potom si je sem přesunu a mohli bychom tady rovnou začít něco i sázet. Takže pojďme tam jako prvotní věc zasadit melounek. Kde pak ho máme? Kde pak ho máme melounek? Nevím, někde schovaný. Ale potom samozřejmě povyroste. Zároveň nás potom taky čeká přitáhat sem strašně moc titanu, protože každý tenhle ten záhonek bude stát 4 titany a základna samotná taky spoustu surovin. A chtěl jsem vám ještě ukázat jednu věc. A to je potom, že máme odemčenou i tuhle tu velkou místnost. To je něco, co v původní samotice nebylo a je to poprvé, co tohle v původní samotice potkávám. Je to sem přidaný právě s novým enginem, takže pokud nemáte novou verzi, neboli Subnautiku 2.0, ale máte legacy verzi starou, tak tohle to tam mít nebudete. Každopádně my to tady máme a je to tady přidaný ze Subnautiky Below Zero, není to namodovaný, je to vyloženě od tvůrců tady přidaný. A já bych si rád tuhle tu základnu právě postavil na principu těchto z těch velkých místností. Takže budeme potřebovat oceloplastové ingoty. No a na to, aby jsme udělali ty oceloplastové ingoty, tak pokud se nepletu, budeme potřebovat jednu docela zajímavou a důležitou věc. Pojďme se podívat. Tak oceloplastový ingot, kde pak ho máme? Tak, litium a titánium. Tak dobrý, tak já jsem myslel, že na to je potřeba, že na to jsou potřeba ty stalpří zuby. Tak či tak, ale na to tvrzení sklo potřeba budou. A tvrzený sklo my tady potom budeme taky na něco potřebovat, takže co kdybychom se vypravili teďko na nějaký stolkří zuby a pár si jich nalovili. A zároveň tam vlastně v těch místech můžeme nazbírat nějaký ty šroty na to, aby jsme měli spoustu titánia. Víte, co je ne fajnový, ale naprosto boží? Tohle to vážím, přátelé. Nemusím opustit teplíčko své ponorky a krásně si tady sbírám tohleto. A víte co? Pojďme si přepnout. Kdo pak nám to tady zlobí? Nějakej chuligán, který ho podrbeme na bříšku? No jistě že. No jistě že. Tak, kam pak zmizel? Kde pak je mrňous? Vrt na něj. Tak pojď. Pojď sem ty půjdeš. Tohle je hustý. Tohle je hustý, vážní přátelé. Kam jdeš? Ty nejseš pták, seš ryba. Tak. Ještě žije? Stále ještě trochu žije? No, vida. Tak, vypadá to, že náš vrták funguje a tento žralok na to doplatil. Marně mě tady otravoval chulián jeden pekelnej, jeho dny jsou sečteny. Tak jo, tak jo. Krásné, nádherné. No a jsme vlastně tady u stolkru. Což je velice fajn. A teď už stačí jenom počkat, až na těchto těch šrotech vylámou zuby. A můžeme je jednoduše sebrat. Tak jo, teď jsem viděl, že tady nějaký upadl. Takže počkat, přepneme a sebereme stolkrův zub. Krásný, nádherný a teď už jenom spoustu dalších. Velkou spoustu dalších, ale koukám, že tady máme nějaký. Takže krásně pozbíráme, oni na nás nemůžou, my jsme
krásně v Símotovi, v Oslíkovi. No a pak jim samozřejmě sebereme i ten kovovej šrot, který ho tady nemají úplně málo a nám se bude velice hodit. Takže krásný, nádherný, jde pryč. Tak jo, tohle je krásný. Tohle je úplně skvělý, vážní přátelé. Tohle si užívám velice. Jo, já se tady ještě trošičku vzdálím z té oblasti, kde jsme byli teďko, a uděláme jednu věc. Maroška mi teďko připomněla jednu věc, co jste mi psali. A ona mi totiž řekla, že je zjištěn velký výskyt bakterií ve vodě kolem nás, a aby jsme provedli vlastní sken. No a my jsme samozřejmě vlastní sken prováděli. Stačí zmáčknout F-ko, ono nás to oskenuje a řekne infikováno. Detecting skin irritation and immune system response. Further data required to identify bacterial strain. No. Dobrá, ale to, co jsme neskoušeli, je sundat si rukavice a pak se oskenovat. Ne? Neukáže to nic? Tak naštěstí ne, naštěstí ten karar ještě nepokročil tak moc, aby byly vidět pupínky na naší kůži, ale to, co nám říkala Maruška, tak se toho právě týká, že teď už se nám začíná ten karar v tom těle trošičku rozjíždět a chtělo by to trošku víc informací o té nemoci samotný. Tak, tady máme spoustu šrotu a hrozně se mi líbí ten mod na to, že ten šrot fakt zabírá jenom jedno místo, a to je naprosto, ale naprosto boží. Pokud si nepamatujete, tak předtím těch míst zabíral o dost více. O dost více, a to potom není úplně optimální. Každopádně já si budu tady ještě trošičku zaplavat, sezbíráme nějaký šrot, no a pak se s váma uvidím. Tak jo, dostáváme se k Igoru Hnízdovi. A ještě než se nalodíme, tak já vám ukážu jednu super věc. Tady takhle přímo ze Símota můžu pomocí klávesu 1 otevřít jeden inventář a můžete vidět, že ho máme poměrně dost plný. To sbírání je naprosto skvělý. Tady můžete vidět můj inventář, kam jsem si naházal všechny možné semínka, kytek, který si teďko zasadíme. Potom druhý inventář, ten máme tady. A potom je to, co? Šestka? Sedmička? Jo, sedmička a osmička. Máme tady šrotu, že nebudeme vědět, co s tím, a já si myslím, že stavebního materiálu opravdu, ale opravdu na dlouho. Takže, víte co, pojďme využít toho stavebního materiálu. Já jdu předělat všechny ty šroty, přešrotit je na titan a zkusili bychom postavit horní vrstvu některých těch květináčů tady a zasadit do nich tak nějak to nejdůležitější, co u sebe právě teďko máme. Tak jo, vážení přátelé, hodně dlouho později a několik ještě cest pro suroviny. Tak máme tady záhonky, tady máme melouny, tady máme brambory, tady máme potom lucernové ovoce, tady máme cibulkový stromy a tady už potom takový neúplně tolik důležitý věci, ale tady máme ty houby, další houby, velký houby, malý houby, počkat, tady to je, jakže se to jmenuje? Vázovka. Tady máme nějaký ty květiny, tulipány, růžový a tak dále. A vyloženě jsem se snažil ke každé rostlině přiřadit vlastní záhonek. A tady mám ještě jednu dokonce prázdnou, takže na to potom počká. A tady máme starý mleun, mramorovej. Ten já tam dávat nebudu, ten asi s ním. Tak, no a tím tady započíná náš malý, skromný záhonek. Samozřejmě, tohle jsou jenom kytky, které rostou na vzduchu, takže potom tady jsou ještě ty, které rostou ve vodě, a pro ty tady potom budeme mít vlastní separátní patro, ale to ještě nevím, jak udělat, a ještě jsem to úplně nevymyslel, takže to nás čeká potom. Tyhle ty můžeme teď využívat na jídlo a nejsem si úplně jistý, kolik toho vydrží, než zmizí ty stromy, ale tak či tak máme cibulkový stromy zasazený tamhle a v nejhorším případě máme tady po ruce na ostrově, což je skvělý. No ale tím řečeno, tak měli bychom taky potom pohnout s tou základnou, aby jsme už mohli pěstovat i ty podvodní, protože ty nám potom budou užiteční trošku více. Tyhle si jsou primárně na jídlo a na pití, ale tam ty budou i les, který na nějaký suroviny. Takže tak. Každopádně myslím si, že progres jsme tady udělali značný a mohli bychom se potom pustit do stavby toho našeho obrovského sídla, který tady bude. No a jak říkám, pro nás je to vlastně jenom titánium a litium. A litia máme dost, čehož máme i klastry tady dole. A titánium, no už jenom když jsem tady udělal pár těch tripů pomocí našeho oslíka, tak pozbírat ty šroty a předělat je a máme titánium. Titánií.
velikou, ale velikou hromadu. Takže to by nemělo být problém, každopádně do dnešního videa už se to bohužel nestihne. Já s váma proto pro dnešek loučím, mějte se krásně a v příštím díle, vážní přátelé, očekávejte zase něco trochu dobrodružnějšího, takže těšte se na to, bude to fajn. No a já se s váma loučím se západem slunce, mějte se krásně, slunce v duši, nastražte uši a ať vám to sluší. Mějte se, čau, uvidíme se dalšího dílu.